V 19. století Městská rada Královských vinohrad kvůli přibývající katolické komunitě rozhodla postavit nový kostel a tak povolala architekta Josefa Mokra. Ten do pěti let zbudoval reprezentativní chrám. Od jeho posvěcení v říjnu uplynulo 125 let. Samotný slavný den byl to 8. října, tenkrát toho roku 1893, kdy slavnostně tento chrám byl uvedený, otevřený za velké účasti veřejnosti. Součástí slavného výročí posvěcení kostela bylo i žehnání Varhan, které jsou o pět let mladší. Varhany v kostele svaté Ludmily jsou jedním z mála českých hudebních nástrojů, který se zachoval prakticky ve zcela původním stavu. Mají 46 rejstříků, 3 manuály a přes 3000 píšťála. V současné době opravdu je to vrcholný nástroj tohoto místa. Postaveny byly v roce 1898 Pražským varhanářem Emanuelem Štěpánem Petrem a za návrhem varhaní skříně stojí opět architekt Josef Mokr. V letech 2016 až 2018 prošly kompletní rekonstrukcí. Půdory z kostela má tvar kříže. Kromě impozantního hlavního oltáře okouzlí návštěvníky kostela bohatě zdobené fresky či skleněné vytráže. Na tom se podílela řada umělců. Záčiutě vytráží, tam máte vence samotného mokra, ale také zároveň i ženíška. Dvě 60-metrové věže raně gotického chrámu nesou dva zvony. Ty se dnes používají ke svolávání věřících na bohoslužbu. Kostel s imponující fasádou a monumentálním vchodem nad rozlehlými kamennými schody může veřejnost obdivovat při tradičních bohoslužbách od pondělí do neděle a také třeba i o vánočních svátcích. Jak známo, tady na náměstí míru jsou ty adventní a vánoční trhy, takže plánuje že pochopitelně lidé, kteří budou tam, mohou také vyjít do kostela, podívat se na chvilku se stišit a vnímat tu adventní atmosféru. Je zřejmé, že rozhodnutí šlechtičny Ludmily a jejího chotě Bořivoje zavést ve svých zemích křesťanství mělo a stále má v naší zemi následky nejen v kulturním rozvoji. Lenka Castillo, Televize Praha.